To rozjebal okno. Oši, poslouchejte. Fakt mě. Tady vole idiot, oši, poslouchejte, tak nic. Jsi mě zabije, ty špi... A, jsem se polil. Paňku, obrovský! Co je, mami, nemůžu teďka. No, nespí sem. Žádné zprosté slovo. Ježiš, no, výborně, čau. Ale prosím, že se... Ti říkám, nebudu to poslouchat. No, tak to neposlouchej. Jau, když mě mlátíš. Ale to udělal on, já ne. Ty jsi... Ty bys to viděl z mýho pohledu, ty vole. Kde jste u mě? Co to bylo? To je jenom píč. Tady mu tam spadla půlka baráku na kletík, ty vole. Spadla s tou restoranou, ne? No jo, zatím jděte hoši někam. Zahodil. Ne, jo, už zahazuju tamhle dozadu, jo, dívej. Dobrý. Já s vám už nehraju, vole, běžte do píči prostě. Nemám auto. Tak já úplně si vás nechci brát na svou domů, protože já to je to dobré, to je já umím. Já taky nemám auto, Marťo, pomoc. Jakmile slyšíš, že ti někdo říká umím, tak bych mu to nepočul. No, co jsem umím, já nejsem. Já nejsem Lukáš, ty. A few moments later. Ty vole, co to bylo? Jo, umím. Už tě zvedám, To je normálně, vole. Umím. Hned se hýuni, jo? Umím. Já jsem ti to říkal. Problém je, vole, 10 letech dětí. Dožu u mě 11, vole. Check this out.